Ahoj všem FitFab fanouškům, já jsem Andy a tohle je Andrejka a dneska vás s námi čeká taková příjemná lekce flow jogy, kterou doufáme, že vás pozitivně naladíme. Tak pojďte na to s náma. Hezky se postavte, krásně se vytáhněte a půjdeme dolů do předklonu, až úplně rukama na zem a těma rukama si dopředu odťapeme až do plenku. V plenku chvilku vydržíme a pak skrčíme kolena, zadkem půjdete dozadu, vrátíme se zase zpátky. A teď si zase hezky odťapeme rukama zpátky k nohám a vyrosteme hezky kulatě nahoru do stoje. Tady se na nás usmějte a pojďte zase zpátky dolů. Výdech dolů, nádech do plenku, výdech krčím nohy, nádech vracím se zpátky, s výdechem a s nádechem se zase vytahuju nahoru. Úsměv a jdeme ještě dvakrát dolů. Rukama až na zem, odťapu dopředu, krásný rovný plank, krčím nohy, vracím se zpátky, krásně hlava v prodloužení páteře, vracíme se k nohám a kulatě nahoru, poslední jde hlava, naposledy jdeme dolů, s výdechem dolů, nádech až plank, chvilinku podržím, krčím nohy, vracím se zpátky a zase do stoje. Takže krčím nohy a vytáhnu se až nahoru. Perfektní. Pojďte teď rukama jenom dolů, které dáme před nohy. Můžete lehce pokrčit kolena. Vezmeme pravou ruku a tu vytáhneme nahoru směrem k obloze. Podívám se za tou rukou. Nezapomenu dýchat a zkusím lehce natáhnout pravou nohu, pokud to půjde. Levou můžu mít pořád pokrčenou. Nezapomínám dýchat. A vracím pomalinku dolů. Pojďme to samé s levou rukou. Vytáhnu nahoru. Pohled směřuje vzhůru. Krásně dýchám. A zase zkouším lehounce natáhnout levou nohu. Pravá je pořád pokrčená. A nezapomínám dýchat. Krásně aktivní břicho. Neležíme břicho na stehnech. A vracím pomalinku zpátky. Ještě jednou doprava malinko rychleji. Pravou vytáhnu nahoru, nádech, výdech a vracím. Ještě levá, nádech, výdech a vracím. Pojďme odťapat až do kočičky. Takže kolena na zem, ruce máte přímo pod rameny, hlava v prodloužení páteře. Položte si nárty na zem a pojďte se krásně nadechnout. Pohled vzhůru a naopak vydechnout, krásně nahrbím záda. Ještě nadechnu. A výdech zakulatím. Naposledy nádech prohnu. A výdech hezky dokulat. Teď pojďme do krásné rovné kočičky. Zapřu si špičky o zem a jenom lehce vytáhnu kolena od země. To nebude všechno, my si dokonce v tomhle tady trošku zaťapeme. Pojďme zvednout současně protilehlou ruku a nohu, takže pravou ruku, levou nohu a udělat krok dopředu. Jo, a teď druhou. Super. Až dojdu na úplný předek podložky. No a když jsem tady, tak si to odťapu zase hezky dozadu. Tak, takhle nám odťapete. Třikrát tam a zpátky. Takže my už jdeme dopředu. A jakmile se dotknete konce podložky, zase jdeme dozadu. Ukážu vám tady jednu chybu, kterou nechci vidět. Takovou, že byste moc vystrkovali zadek nahoru a lezli jako opička. Ne, ne, ne. Já bych chtěla, abyste lezli jako kočička. Tak, super, Andy. Tak, ještě jdeme jednou dopředu, že jo? Jo. A pak jednou dozadu. Dotknu se a naposledy dozadu. Super. Položíme kolena na zem. Krásně se uvolním. Pojďme vzít levou ruku a podložit ji pod pravou. Polož mi krásně na rameno. Nezapomínám dýchat. Tak a teď vezmu pravou nohu a vytáhnu ji doprava vedle sebe. I tady dýchám.
skvěle, vracím pravou nohu zpátky, vytahuju levou ruku, hezky se srovnám v kočičce, vezmu pravou ruku a zase ji podložím na pravé rameno. Nezapomínám dýchat, krásně se uvolňuje záda a vytáhnu levou nohu nahoru vedle sebe. Pomalinku vracím pravou nohu zpátky, vytahuju i pravou ruku. Tak a vytáhnu se do naší první dnešní střechy. Takže zadek vzhůru, odtahuju se co nejvíc od rukou. Teďka vůbec nemusíte mít paty na zemi, nemusíte mít ani úplně nutně natažený kolena. Klidně si ještě protěpejte lehce paty. Je to první naše střecha, takže není ještě úplně třeba tak příjemná. A jakmile budete chtít, můžete třeba i vytáhnout obě paty nahoru a pak zatáhnout zase paty dolů, zase vytáhnout nahoru a vrátit dolů úplně přesně podle vašeho tempa, jak je vám to příjemné, hezky se tam pohovit v té střeše. Tak. Teď se pomalinku přesuneme kulatě do plenku a teď si uděláme takovou malou sestavičku. Pokrčíme nohy a dáme pravou nohu vedle pravé ruky. Vytáhneme pravou ruku nahoru, vrátíme ji zpátky a vrátíme zpátky tu nohu a zase pokrčíme obě kolena. Super, to samé levá. Levá jde vedle levé ruky, vytahuju, vracím zpátky a levou nohu zatahuju, krčím nohy zpátky dozadu. Super, pravá ruka jde nahoru a vracím. Noha zpět, krčím obě, a ještě levá. Hop, vytahuju nahoru. Vracím a zpátky. Poslední dva. Nádech. Vytáhnu nahoru. Vracím dolů a krčím nohy. Poslední levá. Hop, vytáhnu ruku. Vracím ruku a zpátky do pokrčených. Zůstaneme vepředu v plenku. Krásný rovný plenk. Celé tělo je v krásném prodloužení. Hlava v prodloužení páteře. Ruce přímo pod rameny. Nevytahuju moc zadek nahoru. Ani nejsem příliš prohnutá dolů. Tak, vytáhneme se na levé ruce. Pravá jde vzhůru. Pokrčíme levé koleno na zem. Stehno. Teď si zkontrolujte, že máte rameno přímo nad rukou a jakmile máte, podívejte se za tou pravou rukou nahoru a zvedněte pravou nohu od země. Vohled směřuje vzhůru. Rovnováhu mi drží střed těla. S výdechem jde pravá ruka dolů, výdech a nádech nahoru. A ještě výdech dolů. A nádech nahoru. Naposledy výdech dolů. A nádech nahoru. Pravou nohu dávám na zem. Zvedám i levou. Pojďme zase zpátky do plenku a jdeme rovnou na druhou stranu. Takže se vytáhnu na pravé noze, pravé ruce. Levou zvednu vzhůru. Pravou nohu dám na koleno. A vytáhnu levou nohu vzhůru. Zase zkontroluji, jestli mám pravou ruku přímo pod ramenem a pokud ano, tak s výdechem můžu jít levou rukou dolů a s nádechem zase nahoru. S výdechem dolů a nádech nahoru. Naposledy výdech a nádech. Super. Pokládám levou nohu, přidávám k ní pravou, vracím se zpátky do plenku, na chvilinku dám kolena na zem a jenom si sednu. Na paty. Super. Máte za sebou přibližně v půlku této krásné lekce. Tak si jdeme ještě vyzkoušet trošku vaši rovnováhu a jak vám fungují bříška z těch našich cvičení. Tak jdeme na to. Jdeme rovnou do střechy. Vytáhnu zadek co nejvíš. Perfektní. Tak,
té střeše ještě chvilinku vydržíme. Důležitý je, abyste se tady co nejvíc odtahovali od rukou. Já to ukážu na Andrejce. Já se ji snažím jakoby vytáhnout těma bokama co nejvíc od země. Zároveň Andrejka vůbec nemusí mít natažené nohy a nemusí mít dokonce ani paty na zemi. Andrejka to sice zvládne, ale vy doma, pokud třeba s jogou začínáte, tak klidně ještě můžete mít krásně pokrčené nožky. Tak. Teďka v té střeše vytáhneme pravou nohu nahoru do vzduchu. Zatlačím levou patu co nejvíc k zemi. Super. A teď tu pravou nohu vložíme dopředu, mezi ruce. Až úplně dopředu. Super. Kdyby vám ta noha tam náhodou nešla dostat a zastavila se někde tady, tak si ji prostě chytíte a dotlačte si ji tam takhle hezky násilím. Tak. My se teď jenom zvedneme nahoru a chvilinku vydržíme tady. Jednodušší verze, ukáže Andrejka, můžete mít klidně koleno na zemi. Tak. Jenom takhle hezky. Vydržíme chvilinku. Jak poznáte, že máte správného bojovníka? Vždycky se podívejte dolů na zem, jestli si vidíte špičku. Pokud si ji vidíte, tak asi ještě nejste dostatečně nízko, proto si sejděte dolů a když ji neuvidíte, jste tam správně. Tak, my si teď spojíme obě ruce před tělem, vezmeme levý loket a položíme ho na pravé koleno. Takže se vytáhnu krásně do strany. Pohled můžu směřovat buď před sebe, anebo úplně vzhůru nad sebe, což je malinko těžší na rovnováhu. S rovnováhou vám krásně pomůže střed těla, když ho zpevníte. Zpevním břicho, zadek, záda. Tady si můžete dokonce v tom lokti vytvořit takovou páku. Čím víc vlastně zatlačíte do toho lokte, tím víc se tělem vytočíte. Nezapomínám dýchat a jsem pořád hezky dole. Super, vrátíme se zpátky do rovna. Položíme ruce na zem. A teď, co nejpotišeji to jde, položíte pravou nohu zpátky do plenku. Doufám, že jste doma neudělali žádný velký zvuk. Tak, vytočíme zase zadek nahoru do střechy. Myslím na to krásné provedení střechy. Vytahuju se od rukou co nejvíc směrem k bokům až ke stropu. Nezapomínám dýchat. A vytáhnu levou nohu nahoru. Pravou patu co nejvíc zatlačím do země. Super. A teď levou nohu vložíme dopředu mezi ruce. Tak, pokud máte, podívejte se na nás, usmějte se a vytáhněte se pomalinku nahoru do toho bojovníčka. Jednodušší verzi zase ukazuje Andrejka, sejde si hezky na kolena. Budete mít lepší stabilitu a nebudete tak přetěžovat to sténo vepředu. Tak, nezapomínám se usmívat. Andrejka to zvládá krásně. Tak, zase zkontrolujte to správné postavení. Jestli si vidíte špičku, klesněte si malinko níž. Spojíme ruce před tělem a teď pravý loket bude na levé koleno. Takže se vytočím hezky doleva. A zase pohled může směřovat buď přede mě, dopředu, anebo úplně nahoru do stropu, což vám možná trošku rozhodí rovnováhu, ale když zpevníte střed, mělo by to jít trošku líp. Nezapomínám dýchat. V těchto pozicích mají lidi často pocit, že musí zadržet dech, že jim to půjde líp, ale ono ne. Super, vrátím se zpátky do rovna. Obě ruce položím na zem. Přiložíme levou nohu zpátky k pravé. Super. Tak, ještě jednou vylezeme do střechy. A ze střechy se přesuneme do plenku. Teď vezmeme pravou ruku a zkusíme se dotknout ve střeše levé nohy. Pojďme. Výdech, dotknu se holeně a zpátky. Výdech, dotknu se levou rukou, pravé holeně a zase zpátky. Tohle ještě dvakrát. Na každou stranu. Výdech, dotknu a vrátím se zpátky. Výdech, levá. A vrátím se zpátky. Výdech pravá. A vrátím se zpátky. Naposledy výdech levá. A vrátím se zpátky. Jdeme do střechy. Ze střechy si jdeme vyzkoušet vaši rovnováhu. Takže vytáhnu pravou nohu směrem vzhůru a vložím ji dopředu mezi ruce. Tak, teď nás čeká docela paráda. Budeme pomalinku přenášet váhu dopředu. Zvednu si ruce od země a budu se snažit odlepovat tu levou nohu vzhůru.
Dám si koleno až k bradě. Až úplně k bradě. A teď tu levou nohu položíme zase úplně dozadu, do toho bojovníka. Jo. Ničeho se nedotýkám. Pojďme to zkusit ještě jednou. Výdech dopředu. Nádech nahoru. Skvěle. A výdech jdeme zase zpátky. Až úplně dozadu, co to jde. Doma možná trošku ztratíte rovnováhu. Jdeme ještě jednou. To ale vůbec nevadí. Zase se k nám připojte. Něčeho se klidně pro začátek můžete lehce přidržovat. A uvidíte, že až tuhle lekci pojedete po několikáté, tak vám to půjde trošku líp. Jdeme ještě jednou naposledy po čtvrté. Výdech. Krásně aktivujete všechny vnitřní svaly, které teďka pořádně makají. A vrátím se sem. Výborně, jdeme to zkusit rovnou na druhou stranu. Takže ruce na zem, pravá noha zpátky, jdeme do střechy. Rovnou vytáhnu levou nohu nahoru a s výdechem ji vložím dopředu mezi ruce. Super. Tak, připravím se zase do bojové pozice a jdeme na to. Takže s výdechem dopředu. Tahle noha je moje méně oblíbená. Určitě každý z vás má jednu lepší, jednu horší. A proto se musím snažit trošku víc. Ten střed těla mám krásně zpevněný. Vytáhnu se s nádechem až nahoru a s výdechem pokračuju zase dolů. Jsem hezky dole, jako Andrejka a já. Pojďme. Nahoru a dolů. Až úplně dozadu šlápnu. To je ono, perfektní. Naposledy. Jo. Yeah. Teď jsem Andrejku taky málem rozhodila, jsem málem spadla. Super, to jsme zvládli, Andy. Super. Tak, položíme ruce na zem, levou nohu taky, kolena na zem a odpočinu si na chvilinku v pozici dítěte. I tady krásně dýchám. Úplně uvolněte ruce, uvolněte hlavu. Nechte ji ležet na zemi. A teď se pomalinku kulatě obratel po obratli vyrosteme do sedu. Super. Pojďte si s náma sednout na zem. Tak. Nohy mám před sebou pokrčené na úrovni boku. Teďka lehce se zakloníme, ale tak, abyste měli pořád krásně rovná záda. Chytíme se pod koleny a začneme se lehonce takhle houpat. Zezadu dopředu. To je docela pohoda, že jo? To bychom mohli dělat takhle celý den, pustit si večer televizi a takhle se houpat. No u té televize, až se mi takhle budete houpat večer, tak se najednou ty nohy odlepí a zůstanou ve vzduchu. A teď je ještě dáme na úroveň ramen. Super. Začátečníky necháme v téhle pozici určitě. Pokročilí dají ruce na zem před sebe. A ty úplně nejpokročilejší si je zvednou vedle těch nohou. No. A teď se to tělo možná začne trošku klepat, začne trošku protestovat, nebude chtít. Ale vy to zvládnete. Každý den to totiž zvládnete o trošku díl než ten předchozí. Hlavně u toho musíme dýchat. Tak. Kdo by ho chtěl, může se chytit pod koleny a zkoušet střídavě vytahovat levou a pravou nohu. Jo, jo, jo. A vrátím. Naposledy. A vrátím. Uvolníme. Krásně uvolněte tělo před sebou. Super. Dáme si ještě jedno poslední cvičení na bříško. A tohle je fakt skvělý. A měli byste ho dělat podle mě každý večer před spaním. Natáhnu nohy před sebe, krásně vyrostu, ruce přede mnou, zasadím ramena, vyflexuju si pěkně nohy, takže vám se vám možná trošku odlepí paty od země. A teďka začnu kulatit odsaď a začnu lehounce jeden obratel po obratli za druhým dávat na zem. Bradu dám úplně k hrudníku, tady je takový kritický moment a položím se až úplně hlavou na zem. Ani nepokládám ruce na zem, a rovnou vyrostu zpátky nahoru. Tady nejdu švihem, ale jdu krásným vytažením až nahoru.
Kdyby to pro někoho bylo těžký, pojďme ještě jednou, tak si tady v té kritické fázi může pokrčit kolena, jo? Nebo se chytit takhle za stehna a odťapkat si tam za pomocí rukou. Každopádně myslíme si, že vy, co už s náma cvičíte naše programy delší dobu, úplně v pohodě zvládnete vylíst s nataženýma nohama. Ještě jdeme dolů. Hezky pomalinku. Tady se mi zasekněte. A pokládám na zem. Ještě půjdeme nahoru. Výdech je v té nejkritičtější části. Super. Jdeme naposledy dolů, co říkáš, Andy? A tam dole chvilinku zůstaneme. S výdechem jdeme dolů. A tady zůstanu. Položím ruce na zem, dlaněmi nahoru. A teď celé tělo na chvilku úplně uvolněte. Uvolněte nohy. A to tak, že se vám úplně rozpadnou do stran. Uvolněte lítka i stehna. Uvolněte břicho, záda, ruce. A to až úplně do konečku prstů. Uvolněte obličej. Všechny svaly na obličej. Možná jste se doteď mračili, jste mhouřili obočí. Úplně ho uvolněte. Uvolněte i jazyk. To je taky sval. A chvilinku jenom ležte. Teď se protáhnu, vytáhnu se za rukama, jako kdybych se chtěla ráno v posteli protáhnout. Dopnu nohy, vytáhnu se co nejvíc za rukama a teď se zabalíme do klubíčka, jako broučci. Klidně se tam pohoupejte ze strany na stranu. Super, a přes pravý bok se přesuneme až úplně do stehen. Tak, krásně se na nás usmějte. Vytáhnu tělo. Pojďme oběma rukama nahoru. Dáme si úklon doprava. Vytáhnu nahoru. Úklon doleva. Super. Úklon dopředu. Předklon. Hlava je úplně volná. Lokty nechte na zemi, pokud dosáhnete. Hlavou si klidně zakývejte ano a ne. A teď pomalinku kulatě, obratel po obratli, vyrostu až úplně nahoru. Tak, já moc děkuji Andrejce, děkuji i vám všem, že jste se s námi zacvičili a přejeme vám příjemný den, ať se vám dneska daří. Ahoj!